Žurnalistika je profese, kterou v historii vždy ovlivňovaly nejnovější technologie. Navzdory její stále a velmi úzké vazbě k technologickému pokroku došlo v uplynulých desetiletích k zásadním změnám. Ty v mnoha ohledech redefinovaly základní prvky novinářské profese. Na změné proměně se podíleli především nástup počítačů, digitalizace, internetizace a nejnověji také využití prvků umělé inteligence v čele Chat GPT. Tiskové agentuře, přesně řečeno ve spravodajské agentuře, digitalizace proměnila práci velivýrazně a to už od počátku milénia. Vzpomeňme například nástup digitálních diktafonů, samozřejmě nástup digitálních fotoaparátů. Ale pokud se dostaneme k tomu, co proměňuje v e, práci novinářů dnes, a to je nástup prvků tzv. umělé inteligence, e, tak to je zatím všechno teprve v plenkách, ale dá se očekávat, že ten vývoj bude v následujících letech výrazně e, zrychlený. Z mého pohledu, ta hlavní změna bude v tom, že budeme muset některé věci dělat úplně jinak, než jsme je dělali do posud. Pravděpodobně se v mnohem zvýší úloha editorů, protože pokud budeme používat prvky umělé inteligence pro některé úkony, jako jsou třeba sumarizace nebo i do nějaké míry vyhledávání, tak bude potřeba o to více vlastně zapojit tu lidskou kontrolu a nenechat to všechno jenom když to trošku přeženu, tak na stroji. Umělá inteligence v českém rozlase se datuje cca asi tak tři roky na kdy jsme v rámci digitální služeb a ještě ve spolupráci s kolegy ze spravodajského serveru i e rozhlas vlastně začali mapovat situaci v ohledně umělé inteligence. A my jsme to rozdělili do několika okruhů. Ten jeden okruh je vlastně docela logicky uchopitelný a to je, jak zlepšit jak produktivitu práce, tak i zjednodušit systémy a tak dále. To znamená, že jsme si řekli, že umělá inteligence by mohla pomoct v rychlejším publikování na webové stránky Českého rozhlasu. Začali jsme uvažovat, jestli ji do budoucna nevyužívat pro nějaké zpracování v obsahu, digesty a tak dále. Ten druhý okruh, ten byl z pohledu rozhlasu o dost problematičtější, protože jsme otevřeli téma syntéza řeči. A co si budeme povídat, syntéza řeči je velká příležitost pro neaudiální mediální domy, protože jim umožňuje do té doby, když oni nepracovali s audiem, tak relativně jednoduchý nějaký dostupný nástroj, i když samozřejmě před těmi třemi lety ještě třeba těžko uchopitelný, jak vlastně vytvářet z textu audio pro český rozhlas, který je primárně samozřejmě založen na audiu, má tady stovky lidí, kteří mluví na mikrofon, tak byla otázka, jestli to je příležitost, anebo jestli to není hrozba. A my jsme museli hledat ty místa, kde bychom to využili jako příležitost, což se nám zase ukázalo třeba pro digitální služby a třeba namlouvání textu do audia pro prezentaci na webových stránek a tak dále. No a potom Umělá inteligence samozřejmě přichází třeba z pohledu obrazového materiálu, protože taky řešíme, jestli třeba pro nějaké výtvarné díla, na obrazový materiály, třeba například kavery pro literární dramatický díla, nebudeme využívat umělou inteligenci. Já bych sám viděl uplatnění umělé inteligence jako v české žurnalistice, zatím především ve stylizaci, v tom, že nám hlasy Čtou články, že nám hlasy říkají něco v rádiu, anebo že nám dokážou perfektně zpracovat obrovské množství dat nebo textu. A to je, myslím, v roce 2023 jako to nejzásadnější, řekl bych. Interakce s technologiemi je jednou ze základních rovin chápání redakce zpravodajského média jako svébytné sociální entity, a to vedle vztahu s publikem, zdrojů informací či vzájemných vazeb jednotlivých profesí v rámci redakce. Jak se některé z těchto vztahů mění v důsledku technologických inovací, vznikají nové hybridní kontexty, technologie, které se prolínají se žurnalistickými hodnotami, rutinami i sociokulturními vztahy v redakci. Žurnalistiku a práci ve spravodajských médiích vnímá jako stabilní zaměstnání v příštích deseti letech jen pětina zaměstnanců. Vyplývá to ze sociologického šetření, uskutečněného Univerzitou Karlovou v roce 2022 v redakcích médií v České republice. Ptali jsme se například na to, jestli si novináři a další pracovníci médií myslí, že v jejich pracovištích převažují ti, kteří jsou spíše technooptimisté, než ti, kteří projevují nějakou skepsi vůči novým technologiím. A více než polovina, 54% z nich si skutečně myslí, že ti technooptimisté převažují. Do sociologického šetření se v létě 2022 zapojilo více než 600 zaměstnanců tuzemských zpravodajských médií. A jaký mají pohled na rozšíření a užívání síťových médií a jejich dopad na společnost? 71 respondentů považuje internet a sociální sítě jako přínosné. Jako velmi přínosné je považuje asi 14 respondentů přes 50 je považuje za přínosné. Při té interpretaci trošku jsem zaražen tím, že ten negativní vliv, o kterým se hodně jako mluví, se nám v tom výzkumu neprojevil. Přínos nových médií je častější mezi respondentkami než respondenty. Je to Mírně vyšší souhlas s tím, že jsou přínosné, a, a také mezi vysokoškolsky vzdělanými. Pak je tam speciální kategorie, to jsou zaměstnanci v rubrice Věda a technika. Ti jsou trošku více polarizovaní. Na jedné straně je více těch, kteří jsou si rozhodně jistí tím, že ten přínos převažuje, ale pak je tam také nadprůměrně velká část těch, kteří odpověděli, že spíše nepřevažují přínosy. Když zaměstnanci tuzemských spravodajských médií srovnávají každodenní realitu svého povolání s ideály, se kterými do médií přicházeli, nejpalčivější deziluzi pocitují kvůli velkému důrazu na ekonomické zájmy vlastníků a manažerů. V oblasti přílišného důrazu na ekonomické zájmy médií, ve kterých naši respondenti pracují, jsou rozděleni zhruba 50 na 50. 49 tuto deziluzi prožívá, 51 ji neprožívá. A obecně můžeme říct, že zaměstnanci, kteří dělají v tištěných nebo internetových médií, častěji odpovídají, že jsou tak trochu rozčarovaní z toho, jak velký je ten důraz na ekonomické zájmy zastupovaného média zaměstnancům například televize, tam je to pouze třetina z nich. Nástup internetu a sociálních sítí zvýšil časový tlak na zaměstnance tuzemských zpravodajských médií, když právě tento faktor zmiňuje jako nejsilnější interní vliv na jejich práci bezmála 60% dotázaných. Externí vlivy zaměstnanci tuzemských médií nepovažují v obecné rovině za tak zásadní, když nejsilnějším z nich jsou potřeby publika. A jaký pohled mají zaměstnanci tuzemských spravodajských médií na vpád algoritmů do jejich práce a globální technologické společnosti? Ptali jsme se mediálních zaměstnanců na to, jestli podle nich algoritmy určující mediální obsah mohou nějakým způsobem diskriminovat jakož jedince nebo dokonce celé komunity. Převažující názor je takový, že ano, zhruba 44% řeklo, že nějaké diskriminaci může docházet, ale co je zarážející je, že více než třetina z respondentů se nedokázala v této otázce rozhodnout. A li si to dohromady s odpověďmi na další otázky. Ukazuje se, že oblast zasahování algoritmů, potenciálně možná umělé inteligence, do novinářského obsahu je pro značnou část mediálních zaměstnanců tak trochu španělskou vesnicí. Technologické společnosti schromažďují o uživatelích mnohem více informací, než o je informují. Na takovouto otázku jsme se ptali všech našich respondentů z oblasti médií a zde jsou daleko rozhodnější. Nevím, řekla pouhá desetina z nich a drtivá převaha z nich souhlasí s tímto výrokem, tedy o tom, že je toho schromažďováno více, než kolik je informováno. Ale o umělé inteligenci a jejím nástupu do tuzemských redakcí bude řeč někdy příště.